Konec dní se v Hati oslavuje ve velkém. Pro místní občany jsou dožínky jednou z největších událostí roku. Letos se pořádali již po 15. a jako vždy byl součástí slavnostní průvod. Ten začal u místního kulturního domu. Vytvořil se zde špalír, v jehož čele putoval symbol dožínek, a to věnec obilí. Následovali jezdci na koních, dále tematicky ozdobené vozy, ale i tým lékařů, sestřiček a pacientů zastupující první pražskou pomoc. K zemědělství patří i škůdci, a tak nesměly chybět masky mandelinek, které sužují nejedno bramborové pole. Celý průvod pak zakončovalo procesí zemědělských strojů. Průjezd vesnicí se setkal s velkým zájmem. Občané, kteří se průvodu přímo neúčastnili, se shromažďovali před svými domy a mávali na projíždějící. Do cíle, k hospodě u Mikuláše, se pak dostali skoro za hodinu. Uvítala je mohutná brána, vytvořená z balíku slámy. Zde už jen zbývalo předat obilný věnec starostovi, což učinil zástupce místních hospodářů. Celý ceremoniál se nesl v duchu dobře odvedené práce, protože dožínky jsou vrcholem celoročního úsilí zemědělců. A pak už mohla začít zábava. K poslechu a tanci zahrála kapela dechové hudby Arnolda Buchty z Darkovic. Připravená tombola lákala zajímavými cenami, jako například jízdním kolem, autovysavačem či 50 kg brambor. Děti si mohly vyzkoušet trampolínu a skákací hrad. A všichni si mohli pochutnat na koláčích, kuřecí mase či pečených kolenech. Otázka tradice je otázka záležitosti vždycky určité skupiny lidí. U nás to jsou soukromí zemědělci, ale já musím říct, že je to i záležitost široké vrstvy občanů, protože ti se toho zúčastňují, ale je třeba říct, že právě ti soukromí zemědělci jsou takovou hnací sílou u nás. Zajišťují celkový ten scénář, obec se na tom podílí taky finančně a nějakým způsobem to organizačně, ale je to skutečně na těch občanech. Je to, myslím, velice takové pěkné, že zemědělci s práci spojují i s tou modlitbou a s prosbou o boží požehnání při té práci a jsem velmi rád, že se v našem kraji takto udržuje. Rozsah a dosah toho těch dožínkových slavností je dneska zcela jednoznačně už takový regionální a není to jenom záležitost hradských občanů a to jsem nesmírně rád. K zemědělcům bych chtěl popřát jednak, aby pán jim vždycky žehnal při té jejich práci, aby jim vydržel ten elán, protože vím, že v dnešní době to není jednoduché pracovat na poli a starat se a že je mnoho faktorů, které ovlivňují úrodu a které oni ovlivnit nemohou. A chtěl bych jim také popřát, aby jim vydržel ten elán vždycky takto dodržovat i ty tradice, které jsou spojené s tou prací. Z Hati Markéta Janíková.